To prostě beru tak, že jsem s tím smířený, beru to jako útok na uniformu, ne na sebe. Mirek Dušín českého MMA, Tomáš Peleška, blízký přítel Carlose Vémoly, tady s náma po prohře Carlose Vémoly. Jak ti bylo, když jsi viděl Carlose poprvé, jak šel k zemi? No, to mi nebylo moc příjemný. Samozřejmě jsem mu přál, aby vyhrál a vím, že pro to udělal možný i nemožný. A byl to pro mě šok. Já se přiznám, že jsem vyhrál, že jsem věřil, že Carlos vyhraje. Jo, samozřejmě Attila je super bojovník, mám ho lidsky hrozně moc rád. Byl to prostě souboj, kdy si prostě každý vybral svého favorita. A já si vybral prostě Carlose. Cítíš, že ten hate, který vlastně teďkon je i na sociálních sítích zpětně v podobě různých obrázků, je zasloužený na Carlose? Myslím si, že ne. Proč ne? Já to vemu chronologicky. My jsme tady zápasili samozřejmě ještě mnohem dřív, než tady byl nějaký oktagon, který vzniknul, než bylo XFN a to, a ve si podstatě na nás chodilo pár lidí. Pak se tady zjevil Carlos, čistě jasná, opravdu tou svojí pusou a těma svýma dovednostma to vytáhnul někam, kde jsme teďkon, jo. Takže i ten zápas prostě, myslím si, že už dokázal tím, kdo ho všechno vyzýval a to nebyli žádný špatný zápasníci, ale opravdu výborní zápasníci a on byl schopný porazit. Tak si myslím, že tohle se prostě stát může, je to sport. A hned někoho hejtovat, že špatný zápasník a to, že to prostě tam do toho sportu vůbec nepatří a nepatří to ani do lidského života, jo. Myslím si, že Carlo sám si uvědomuje, kde udělal chybu a zapracuje na ní a prostě je to sport, je to show, splnil to svůj účel, ale to, co se rozjelo potom, to mi přijde dost znechutný, jo. Já neříkám, že to je můj názor, nemyslíš si, že právě ta jeho přehnaná sebedůvěra mohla působit na naše české prostředí, který je víc konzervativní a snaží třeba se víc akceptovat i tu pokoru. A tak trošku jako agresivně, že se Češi třeba mysleli, že to je jako až moc zahraniční styl a nebyl jim blízký. Přece jenom Carlo se vyznačuje tím, že jezdí rád hezkýma autama, že jo, má rád krásné ženy. A je vlastně takový, je to možná ten prototyp toho amerického snu, který je jako Čechám trošku vzdálený. Nemyslíš si, že tohle tam taky hrálo roli, že třeba se úplně s těma českýma fanouškama nezžil jako Jaromír Jágr? Protože Jaromír Jágr je vlastně jako taky úspěšný sportovec, ale má jako vlastnost, kterou asi Carlos nemá. Jo, asi tak pravděpodobně bude, jo, protože když se podívám do těch for, tak prostě Carlos to umí vyhejtovat, umí dělat ten hype. Kvůli tomu je vlastně v podstatě ceněný zápasník a navíc ještě on prostě opravdu zápasit umí a s tím, co umí, tak to dělá na 100%. To prostě mu vychází, v tom je excelentní, takže jo, nemusí každému sedět, to je jasný. Ale furt tam platí to pravidlo, že i když ho nemám rád, stejně se na něj rád přijdu podívat, protože to funguje u každého zápasníka. Máte prostě lidi, kteří na vás přijdou, protože vás mají rádi a fandí vám, abyste vyhráli. A pak je ta druhá skupina lidí, kteří se na vás přijdu podívat, až se dostanete do pusy. A obě dvě ty skupiny, ale v tom útučku byly. Takže se zaplnilo. V předchozích odpovědích, že jsi tady byl ještě v dobách Vale Tudo, což bylo trošku takový jako MMA bez toho mediálního hypu, když bychom tomu takhle mohli říct. A jak ty vnímáš proměnu fanoušků, českých fanoušků MMA? Myslíš, že se to odměnilo třeba možná popularizací UFC? Jo, určitě, tam je to velký rozdíl, protože v tom Vale Tudo to bylo pro ty lidi většinou, když jsem někomu řekl, že se tomu věnuju, tak to bylo něco jako, že jsi úplně blbej, ne? Jako, co to děláš? To dělají jenom pitomci, jako hloupí. A ten thajský box tomu nebyl jakoby daleko, jo. A to Vale Tudo bylo hodně jakoby extrémní, protože tam to bylo bez rukavic, jedenkrát 20 minut, bylo to taková opravdu old school, nic jsme tady moc neuměli, jo. To jsme tady prostě, když jsme vyjeli ven, tak to bylo opravdu těžký. A to by mohli některý kluci povídat, André Reinerc, David Vyvážil a spol, ty prostě jezdili ven a to nebyla vůbec jednoduchá doba. A těch fanoušků na to chodilo minimálně. Většinou se to spojilo nějakým gala večerem thajského boxu nebo kickboxu, kde to byl jako vložený zápas, lidi to měli jako atrakci, ale nikdo to nesledoval. Postupem času se to změnilo. Tady bych řekl, že asi největší progres byl Hellcage a potom GCF, který jako se tomu dali nějaký ucelený tvar. A pak vlastně až XFN Octagon, že jo, který vystřelili najednou úplně raketově a všichni najednou se začali zajímat. Začali totiž prodávat ty příběhy těch bojovníků, začali dělat ty reality show a lidi to přitáhlo k obrazovkám, začali se zajímat o tom, co ty lidi dělají, že vlastně nejenom jsou jenom nějaký dutohlávci, jsou to třeba i chytrý lidi, kteří něco vystudovali nebo umí něco navíc, anebo naopak jsou hrozně kontroverzní. A ta kontroverze ty lidi táhne hrozným způsobem, vyprodává to dneska ty arény, že jo, a dělal se z toho show business.
Ty jsi ale sám říkal, že vlastně nejseš úplně fanouškem toho, kdy bojovník, který má třeba 20 000 lidí na Instagramu a má jako špatnou bilanci, dostane přednost před zápasníkem, který je jako výborný sportovec, ale zároveň nemá takovej jako mediální příběh. Ano. Myslím si, že to je ale... Myslíš, že je to nefér vůči tomu sportu, nebo naopak je to dobře pro toho promotéra, protože přitáhne víc lidí? Tak pro promotéra je to rozhodně dobře. Jo, rozhodně. Já vím, že teď řeknu čistě svůj subjektivní názor. Já si prostě myslím, že i z toho kluka, který třeba nemusí být tak zajímavý, se ten zajímavý artikl dá vytvořit. Jo? Důležitý ho asi nějak marketingově chytnout a udělat tomu, ale já nerozumím. Ale je to rozhodně vůči tomu klukovi, který maká na sobě a je excelentně nespravedlivý. Protože jeho dovednosti, jestliže ještě dělá atraktivní zápasy, tak není vůbec důvod ho dávat někam dolů, ale naopak ho jako postavit, vyzdvihnout, protože to je jejich marketingová značka, kterou oni si sami vytvoří. Když si to ještě nějak právně podchytí, tak je to jejich produkt, s kterým pak můžou disponovat. Jo? A do jaké míry je Tomáši MMA sport a do jaké míry je to sportovní show business? Já, tak to je dobrá otázka. Tohle, co jsem nedávno jsem nad tím sám přemýšlel, protože chvilkama si říkám, co je ve své podstatě dneska větší, jakoby kam to dneska táhne, protože mě to fakt přijde, že už je to obrovský show business. Ne v tom směru, že by snad ty zápasy byly předem domluvený, to jsem se v životě nesetkal tady u nás v Čechách nebo na Slovensku. Tam ty kluci opravdu, protože všichni chtějí vyhrát, chtějí prostě být ty top, tak si opravdu dávají nad rámec, pracují na sobě, učí se nové věci, aby prostě ty zápasy byly atraktivní. A jestli určitě všichni všimli, že se začínají ty zápasy víc zvedat do postoje, jo, nenechává se to už tak dlouho, aby opravdu ty lidi se bavili prostě. Jo. Takže ta show tam je obrovská, začínají se dělat různé věci, různé promo akce, cení bokem, rozhovory a ty lidi to vtáhne, takže oni než přijdou do ten zápas, tak si můžou krásně podívat na to, komu vlastně chtějí fandit. Seznámí se s tím soupeřem, takže dneska si myslím, že se to nedělá blbě, ale je to samozřejmě mnohem větší nápor na toho zápasníka, mnohem víc povinností, mnohem víc věcí, které musí dělat a ten nápor se pak může projevit i tomu konečným výsledku v tom zápase. Myslíš, že většina z nich třeba nemusí zvládnout, nebo že jsou jedinci, kteří nemusí zvládnout ten mediální tlak? To rozhodně ano, to určitě. Jo, mě samotnému to dělá problémy, já to rozhodně nejsem, není na mě takový mediální tlak, jako třeba na Carlosa nebo Attilu, jo, to musel být šílený. A když jsem pak čekal, že Attila vzal a vypnul telefon, tak udělal asi to nejlepší, co mohl, protože jestli se chcete soustředit na trénování a na svého soupeře, tak do toho nemůžete číst negativní recenze, jak vás všichni podceňují, že dostanete do pusy. To prostě nejde. Jako jo. Vy si to musíte vypnout, hlavě si to srovnat, natrénovat na toho soupeře nejlepší možnou taktiku, to musí být 100% a pak ji v tom zápase prodat. Ale jestliže budete dopředu číst, tak ať chcete nebo nechcete, každý ho to trochu nahlodává. Každý začne pochybovat, ale někdo to umí se s tím poprat, ale někdo taky ne. Ale ty se setkáváš ve své práci s kritikou, nebo určitě musíš přiznat, že vzhledem tomu, že jsi jako docela hodně mediálně známý policista, když to takhle můžeme nazvat, tak jsou určitě lidi, kteří tě prostě nemají rádi už jenom z principu toho, že jsi policista. Jo. Takový, pojďme si to přiznat, že to prostě asi tak musí být, jo, tak je. A tak se setkáváš s tím, že ti určitě posílají i tyhle ty zprávy. Jak ty se s tím snažíš vyrovnávat, když si to jsou třeba určitě případy, kdy to je jako nezasloužený? No, jako... Myslím, nebo jsou třeba případy, kdy je to i zasloužený, to nevím, že jo, to samozřejmě musíš... Oni si vždycky myslí, že jsou zasloužený, jo, ale je pravda je taková, že díky tomu, že jsem vázaný mlčenlivostí a nemůžu samozřejmě o těch svých zákrocích, který mi tam třeba vytýkají, mluvit. A tak to není třeba, to nejsou jenom zákroky, že jsou to, je to jsou třeba lidi, kteří jako nemají rádi policajty. Jasně, tak jako úplně upřímně, tak to prostě je, já to prostě beru tak, že jsem s tím smířený, beru to jako útok na uniformu a na sebe. A když mi to nepříjemný, tak to dělávám do blokace a odmítám s ním jako diskutovat, jo, to je prostě jejich problém, ne můj. A já nebudu řešit mindráky ostatních lidí jenom proto, že se nemají rádi policajty. Já nemám rád zase šmejdy, který dělají lidi, který dělají věci, které jsou, které ubližují ostatním lidem. A stávalo se ti, že jsi třeba měl zápas a při tom zápasu na tebe někdo třeba křičel ACAB? Ne, křičeli na mě zabít toho zmrda. To. Jako na tebe, aby jsi jako zabil někoho ty? Ne, aby oni mě jako. To se mi stalo. Bylo ti to nepříjemný? No, to bylo mi to nepříjemný. Bylo mi to nepříjemný, ale tak jsem si říkal v duchu, tak jo, no, tak... To přece jenom ty děláš jako velice... Myslím si, že většina lidí si neuvědomí, jak náročnou práci děláš, co se týče psychiky, protože se neustále vlastně setkáváš téměř s těma negativníma věcma, a což jakoby na tvou psychiku musí být jako obrovský zápor. Yeah. Jo. A teď ještě do toho nastoupit do zápasu a někdo na tebe křičí tyhle ty věci. A jak moc silný musí být tvůj mentální trénink na to, abys to ustál a nastoupil do té klece s tím pocitem, že vlastně ještě chceš vyhrát. A teď se vlastně ještě nebavíme ani o tom, že určitě jako v řadách tvojí organizace nebo jako policie určitě nejsou všichni, kteří ti přejou, že jo? Protože jsme lidi, tak to je.
Jo. Že jsou tam nějaký další zápasníci, kteří říkají, tak chtěl bych se s ním utkat, nebo třeba Měšťáci, nebo nevím. Ale jak ty se setkáváš s tím, že cítíš, že třeba nejsou všichni, kteří ti fandějí, i když se snažíš dělat to dobro pro ten stát? Hele. Že ty vlastně odvádíš obrovskou službu republice a pak jdeš do té klece a někdo na tebe křičí, aby tě jako zabil, tak to je jako hrozná nevděčnost, že jo? Je no, tak já to řeknu takhle. Když člověk dělá práci pro lidi, tak je největší problém jako v každý jiný věci, a my je to teď hodně vidět, nebo v hokeji, nebo v politice, tak se z ničeho nic vyrojí strašně moc odborníků. Jedna jediná otázka jim vždycky rozbije všechno. Co vás opravňuje soudit to, co já dělám? Většinou nemají žádnou odbornou znalost, nerozumí tomu, mají zkušenosti většinou, že jim někdo do nějaké policie něco proved, ale nedokážou mi to vysvětlit. Já jsem si na to prostě zvyk. Jo, není mi to příjemný, ale zvyk jsem si na to. Přijmul jsem to. Prostě hold, to tak je. Jo? Ty vlastně zažíváš policejní diskriminaci, takovou jako... Je to prostě daň za to, co člověk dělá. Jo? Vždycky budou mít výtky k tomu, že jsem udělal to nebo to, nebo naopak neudělal. Jo? Oni prostě lidi nikdy nebudou mít dost. Jo? Ale já tvrdím jednu věc. Když člověk bude chtít se podívat na tu jádro problému, tak uvidí, že to byla jediná cesta. Jo? Kdybych něco dělal špatně, tak si myslím, že v něm té policie dávno vyhodili. Hmm. Já jsem v životě nebyl kázeňský trestaný za nic. Jo? Hmm. Takže si myslím, že to asi úplně blbý není. Jo? To, že někdo má nějaký názor, já ho bohužel musím respektovat jako policajt. Ale jakmile překročí určitou právní mez, tak pak je tam prostě to, že to prostě budu řešit tak, jak musím. A to, že jsem sportovec a samozřejmě spoustu lidí mě zná z ulice a ty vidí najednou, jo, hele, to je ten šmejt, ten mě zastavil na ulici a tam mě seřval a to, tak to ještě zveličej, podaj to podle svýho, samozřejmě já s toho vždycky musím být jako špatně. Co s tím mám dělat? Nic, s tím se nedá nic dělat. Člověk se na tohle prostě musí zvyknout. A jsou třeba momenty, když třeba tak jako zastavíš a říkáš si, mám to vůbec zapotřebí, jakože... Jo. Jo, dost často. Dost často na tím přemýšlím, říkám si, já půjdu pryč, tohle je. Protože ty jsi vlastně zvolil tu úplně nejtěžší cestu, že jo? Během toho, vím, že, nebo když sleduju tvoje sociální sítě, tak vím, že se věnuješ spousty charitativním akcím, vím, že děláš spoustu akcí pro děti, nedávno jsem vás viděl vlastně na fotce s Carlosem, jak jste podepisovali nějaký kartičky pro nějaký sportovní klub, kde tam stálo spousta dětí. To jsou třeba věci, které podle mě jako spousta lidí ani neví. Vzhledem k tomu, že věnuješ asi spoustu energie i svýmu gymu, Police Gym, kde máš, kolik máš tam zápasníků? Teď jich tam mám 6. Máš tam 6 zápasníků a věřím, že to až si taky neděláš za obrovský velký budget, který bys tam měl, tak jestli fakt jako ve tvém životě dochází moment, kdy ti je třeba i trošku jako smutno z toho, že cítíš jako nevděk za to a co tě vlastně jako nutí jít dál? To máš pravdu, no. Jako někdy to na mě spadne takový splín, jako že si říkám, že člověk může udělat, může se přetrhnout a stejně to nebude nikdy dost. A motivem mě dál, protože to mám prostě rád. Já v tom co vidím prostě smysl. Jo? Já si uvědomuju, že když mě někdo bude chtít linčovat, tak mě prostě linčovat bude. Prostě já prostě nejsem schopný nic udělat, ty sociální sítě dali tuhle tu moc těm lidem a mě dala tu moc, že můžu dát do blokace. Takže já to nevidím a je mi to úplně, ale úplně jedno. Jo? Ale s tím se člověk musí smířit. No. A pomáhat lidem, dětem, psům, mně to přijde jako správná věc. Jo. Já chci pomáhat lidem, kteří si myslím, že si to zaslouží. A jestliže nějaká v uvozovkách aspoň maličká pseudopopularita mi z toho zápasení vznikla, tak to chci využít správným směrem. A mi úplně jedno, co si o tom domyslí. Říkám, já si dělám to, co chci, to, co uznám za vhodné, to, co je správný. Jestli s tím někdo nesouhlasí a bude mě hejtovat, že jsem někdo něco udělal špatně, je to jeho problém. Jestli jsem něco udělal špatně v životě, tak tady máme prostě moje nadřízené inspekci, soudy, právníky. Tak si to pak prostě zodpovím. Já jsem chlap, mám dostatečně široký ramen na to, abych si dokázal ustát problém, který jsem si vytvořil. Mm-hmm. Jo, a může se stát. A já prostě tvrdím, že jsem nikdy žádný problém zatím nestal. Mm-hmm. Jo. Jaký jsou podle tebe vztahy v českém MMA? Komplikovaný, ale myslím si, že zatím celkem dobrý. Je tady vlastně několik organizací a vlastně na každý úrovni se ty organizace jako téměř nemusí, že jo? Na amatérské úrovni jsou dvě organizace, které mezi sebou nemají úplně přátelský vztah. Na té profesionální je několik organizací, které se mezi sebou taky nemusí. A čím si myslíš, že to je? Je to konkurence. Je to konkurence. Firmy, které budou vedle sebe, budou si přetahovat klienty, což jsou v tuhle chvíli ty lidi, kteří chodí na ty zápasy a followeri a sponzoři, tak samozřejmě se nebudou mít rádi, ale já bych to viděl. A co se nám tady jako, mezi jako normálně prostě na kapitálovém trhu, máš jako několik firm, že jo, které jsou jako Kaufland, Billa,
A tyhle ty firmy dokážou mezi sebou nějak existovat bez toho, že by si teda na jejich sociálních sítích viděl, že by na sebe museli házet špínu. Tak proč v tom MMA je to jinak? To zrovna nevím, jestli bych dokázal přemluvat tomuhle. MMA je prostě show business. Takže i to hecování jednoho nebo druhého přiláká lidi k jedné druhé straně. Když to bylo XFN a Octagon, tak si určitě všimnul, že se to rozdělilo. XFN je tady pořád, že jo? Vlastně je jako pořád, ale na chvilku by měl utlumenou tu svoji angažmá, ale rozdělilo se to na dva typy lidí. No, ale stejně byli schopni obě dvě organizace zaplnit O2 arénu. Byli to schopni udělat. Já nebudu se teďkom pouštět do nějakého hanění toho nebo toho. Já do toho nevidím a je to jejich problém. No? Jako trenér nebo zápasník. Mě zajímá, jestli budu dostávat zápasy a jako diváka mě zajímá, jestli budu dostávat atraktivní zápasy. Jo? A jestli to budu dostávat ty divácký příběhy. A to myslím si dokázali oba dva. Octagon to ustál líp. XFN se dostalo do problému, ale rozdělilo ty lidi, ale furt dokázali naplnit. Takže je vidět, že i tak nějaká ta jakoby v uvozovkách vyváženost tam fungovala. Takže to, že se samozřejmě haní, to jako na tě to nedovedu odpovědět. Jo. Prostě to je prostě vždycky za vším já prostě vidím nějakou hru peněz a vidím tam prostě to přetahávání jak zápasníků a těch právě těch lidí, co se na to chodí koukat a to tam prostě bude, jo. Firmy to dělají taky, takže tohle se asi nebude od toho lišit. Nehledě na to, že když se podívám, jak společnost je poslední dobou jakoby agresivní v těch svých metodách, ať na sociálních sítích, ale i v soukromém životě, tak proč by se tyhle metody měly lišit v MMA? Je to jenom odraz toho, co ty lidi dělají normálně. Tvoje bilance je 3-4-1. Sám si mi vlastně tady před tím rozhovorem říkal, že... Ano? Budu vám dělat kravat. To nevadí, já si můžem pokračovat dál. No, no asi. No, to bych ani nevystříhával tohle. Máš bilanci 3-4-1 a tvoje bilance, sám se vlastně naznačoval, že je trošku zkreslená tím, že je tam spoustu zápasů, které nejsou napsané na Sherdogu. Vlastně si i říkal, že Sherdog je někdy sestavovaný tak, aby spoustu zápasníků udělal lepšíma, než jsou. Dá se v Sherdogu takhle v úzovkách podvádět? Ne, tak to je špatně pochopení. V Sherdogu se podvádět nedá. Sherdog zapíše to, co mu pošlou promotéři, nebo trenéři, nebo ty pořadatelé těch gala večerů. Já jsem to myslel tak, že občas se některým zápasníkům, když se mu chce vytvořit skóre, dávají lehčí soupeři, který ale ten člověk, když je nezná, nemá šanci zjistit, jestli jsou nebo nejsou. A ono je to i v profi jako těžký říct, kdo je lehký. To nemusí být vždycky ten, kdo má špatný skóre. Protože když někdo má negativní skóre, ale má tam sami těžký soupeře, tak logicky prostě to neznamená, že je blbý zápasník, ale prostě narazil na blbý soupeře. A když má někdo vyloženě samý negativní Sherdogy, ten jeho soupeř a samý prohry, nula výher, tak asi logicky to nebude dobrý zápasník. Jo, to si řekněme na rovinu. A tam právě se takhle jakoby ty bilance občas budujou. Jo, je to vždycky o tom organizátorovi, jakým způsobem k tomu přistoupí, ale tohle to byla a je jakoby běžná metoda, jak se občas prostě ty že když já budu promotér a budu si organizovat svoje MMA večery a budu chtít promovat nějakého zápasníka a dám mu třeba jenom lehký zápasy, tak z něj můžu udělat v podstatě takový Ačko na Sherdogu. Přesně tak. Ano. To což je jako trošku způsob, jak podvádět, že? Je to úhel pohledu. Je to prostě jedna z cest. Já osobně si myslím, že by rozhodně měli ty kluci ze začátku chodit s nějakýma vyrovnanýma soupeřama. Podle mého názoru je samozřejmě se obráceně. Je to kravina, když máš člověka, který má 0 zápasů a dáš mu člověka, který má 30 zápasů. Je to přeci nefér. Takže by to mělo být nějak přibližně. Jo? Ten matchmaking, jak se tomu říká, by měl ten člověk tomu rozhodně dodávat k tomu. A nestačí se podívat na skóre, ale na to, s kým zápasil a jak ten zápas dopad. Jo? Já mám třeba ze 4 proher, mám 2 kvůli zranění. Jo? A ty zápasy, když se na ně podívám, tak jsem rozhodně neměl pocit, že bych v nich strádal nebo měl pocit, že bych neměl navíc. Ty zápasy bych si myslím, kdybych to už se dneska nedovíme, ale jsem přesvědčen, že bych byl schopný je bez problémů vyhrát. Mm-hmm. To už se dneska nedovíme. Ale stejně tak, to může být i u těch ostatních kluků. Takže já dneska, když se budu podívat jako trenér, jestli proto si, tak se na tohle co budu koukat, jak byly ukončeny ty zápasy, jestli to nezastavil doktor kvůli zranění. Máte třeba příklad Gábor Borároš teďko, jo, zastavil to doktor. Nikdo nemůžeme říct, jak by ten zápas dopad. Jo, kdyby tomu zranění jakoby nepřišlo. Jo? To jsou právě ty zkreslené věci, které člověk musí zkoumat. Ale většina lidí se pokoukne na Sherdog a řekne negativní Sherdog, je to debil. Ale to přece není pravda. Jo? Tak to prostě je teďko. Kdo je podle tebe nejméně sympatický zápasník? Jako v Čechách, na Slovensku nebo v celkově? No tak řekněme Československo. Jako s kým by si nechtěl být v šatně?
Tak já to nevnímám. Nemám vyloženě někoho, koho bych neměl rád. To já jsem takový. A určitě, tak dobře, tak když bys to nejmenoval, tak určitě je někdo, kdo se v zákulisí chová hrozně. A víš, že to prostě je třeba fakt jako podle toho anglického slova asshole. Hele, přiznám se, že nemám. Nemáš, jo? Ne. Přiznám se, že nikdo, aspoň ke mně se nikdo jakoby zákulisí nikdy nechoval blbě. Takže toho nemám. Jo, jsou spíš lidi, s kterými bych třeba měl respekt hned jít, protože si třeba uvědomuji, jsou fakt výborný. A to je třeba kdo? To nechci jmenovat, jako, ale jsou určitě takový lidi, ale, na který bych se musel mnohem víc připravit. Jo, ta příprava by měla nějaký takový potenciální soupeř, protože třeba vím jeho silné stránky, který třeba by dokázal dobře eliminovat moje slabé stránky, takže by mě porazil. A já na takového soupeře se musím jakoby propracovat a já si to uvědomuji. Takže já se snažím a Andrej dělám, vybereme čím dál tím těžší soupeře. Jo? Třeba jako na začátek, sice po tom zranění, co jsem zápasil, jsem sice zápas prohrál, ale úmyslně jsme si vzali jakoby kluka, který měl dvakrát tolik zápasů, protože já jsem potřeboval zjistit, jak na tom vlastně budu. Jo? Slabýho soupeře, kdybych porazil, tak bych jel dál, co bych prohrál ten druhý. Já jsem potřeboval zjistit, jak na tom budu. A naprosto mi to otevřelo oči. Potřeboval jsem zjistit ještě mraky věcí, které mi prostě nefungovaly. A to mi pomohlo. A lidi mi to odpustí, věřím tomu, že jo. A kdybych teď vyhrál a teď prohrál, tak už mě hradí do prčí, co už nemá smysl se starý. Kdo bude podle tebe vítězem zápasu Khabib Ferguson? Já si myslím, že Khabib. A proč? Ferguson teď nějaký čas nezápasil, netrénoval, byl zraněný. Khabib jede pořád, má výbornou psychiku a má prosto excelentní wrestling. Je opravdu šestrný zápasník. Ale jsou taky zápasy, kterým se jako vyhnul, že byl třeba zraněný a přece jenom jako s tím Fergusonem občas uhnul. Já říkám jednu věc, na tyhle vysoký úrovni, jako jsou to na tyhle dva chlapy, co jsou naše, jakoby, jsou tý válce, jsou topky, se strašně blbě odhaduje výsledek. Tam o tom rozhoduje opravdu jakoby zaspání, jedna chyba, ale já osobně bych favorizoval toho Khabiba. No. Conor McGregor, Cowboy Cerrone. Tak to nedovedu odhadnout. Jo, jako Conor nějaký čas vůbec byl mimo hru, že jo. Sice se říkalo, že trénuje, netrénuje. Ve své asi největší slávě si myslím, že by Cowboy asi převálcoval, ale teď jsem přesvědčený, že to nebude tak jednoznačný a spíš bych to nechal otevřený. Netypoval bych úplně. Cowboy není rozhodně špatný zápasník. Máme tu, co já vím, nejvíc výhr snad v UFC, rozhodně ve své váze. Takže to není žádný zelenáč a nechal bych to otevřený. Nedovedu bych typnout, tam bych se nerozhodl. Mě překvapilo, že ten souboj je vlastně ve veltru, což je váha, ve který šel Conor jenom s Diazem. A teď se zaměřuje na úplně jinou váhu. Přemýšlel jsi ty, že by si třeba zhubnul a šel do jiný váhy, že by si šel třeba do middleweightu? Nepřemýšlel. Schazování mi vadí. Už tohle, co schazuju, je pro mě maximum. Těch 11 kg, co dávám dolů, je opravdu pro mě maximum. Já už víc neschodím, nechci, nelíbí se mi to. A úplně upřímně, kdyby byla malinko nějaká ještě meziváhovka, mezi heavyweight, ale i heavyweight, tak bych do ní šel. Takže já určitě ne. Já určitě schazovat nebudu. Já třeba i když zápasím grapplingu nebo brazilským, tak chodím v takzvaných tlustých košcích, to znamená nad 100 kg a vůbec mi to nevadí a jsem schopný tam vyhrávat. Ale MMA je mnohem těžší disciplína, ty kluci jsou vysoký, obrovský a třeba do těch 120 kg hubnou ještě, takže tam je to těžký se prosazovat. Jo. Co se stane, Tomáši, když ten tvůj následující zápas prohraješ? Vůbec nic. Zameta to trošku stojí psychikou, že si řekneš, tyjo, tak třeba už bych měl skončit? Jo, tak nad tím jsem přemýšlel, ale byl bych z toho zklamaný, samozřejmě, to nebudu lhávat, každý by to zklamalo, připravu se na to opravdu poctivě. Co se děje v tvý hlavě, když, protože já jsem sledoval ten tvůj poslední zápas v Oktagonu, to bylo na Slovensku, a strašně jsem ti fandil a uvědomuji si vlastně, že to pro tebe jako hrozně moc znamenalo a kdybys vyhrál, tak by tě to vlastně celkem i nastartovalo. A teď ta výhra pro tebe asi pravděpodobně bude trošku znamenat jako, jestli máš vůbec pokračovat v kariéře, nebo tak to aspoň trošku jako vnímám já, že... Jo, může to tak být. Bude ta otázka, jestli na to Tomáš Paleška ještě má. Přesně tak. Tak jako nespravedlivý v tom sportu, že jako fotbalisti prohrávají prostě jednou za týden, že jo, a... Hele, to zranění bylo tak jakoby závažný a mám nějaký věk, že jsem věděl, že návrat bude extrémně těžký. Jo, když se podíváte na Andersona, se vrátil se, ale nikdy už žádný excelentní výkony nedělal. A mu byl ale starší ještě v té době než já. Takže je to hrou o všechno. Buď vyhraju a má smysl pokračovat nebo prohraju a ve MMA nemám co dělat. Jo, když se nejsem schopný porazit jakoby tyhle ty kluky typu Gabriel Terek, tak nemám
aby mají co dělat. To je můj názor. Trošku taková jako řeč Mikea Tysona po tom posledním prohraném zápase, to vlastně říkal. Ale tak to je, jo, je třeba možný, že se i může stát, že už je to pryč. Že už prostě třeba to nebudu schopný už najít za tu vítěznou vlnu, ale... A není tohle všechno v hlavě, Tomáš? Všechno je to v hlavě, jasně, že je. Pracuji na tom opravdu hodně, samozřejmě jsem si nechal pomoct v tomhle směru, takže... Máš Daniela Landu sebou? Daniela Landu, hodil by se tam, mám někoho jinýho, mám Daniela Diamanta, který mi pomáhá s tím... On se fakt jmenuje Daniel Diamant, jo? No, pomáhá mi s tím coachingem a já tomu prostě věřím, že to dám, že to unesu. Já si ale samozřejmě uvědomuju, že ten soupeř není žádný pitomec a že je schopný prostě mě, můžu si něco naběhnout, můžu něco pokazit. To je prostě MMA, je v tom je to spravedlivý. Takže ano, kdybych měl výsledek, byl bych klidnější, ale asi by mě to nebavilo. Takže ano, je to otázka, jestli ještě budu pokračovat v tomhle tom. Ale já si myslím, že já prohry snáším dobře. Já jsem se to naučil, že když se člověk naučí prohrávat, tak mnohem líp se připraví na výhry. Prostě ta výhra prostě, když se nepokadím z toho, že prostě ta prohra může přijít, tak se jí prostě přestanu bát a přestanu dělat, co by a přestanu být strnulej, odvážu se. Pro mě je důležité udělat úžasný zápas. Jestliže ten úžasný zápas udělám, tak ta výhra je bombonek. To je ta třešinka na dortu, kterou si moc přeju. A udělám pro to všechno. Tomáši, kdo je podle tebe nejlepší český MMA zápasník? To takhle nejde říct. Každá váha má svýho nejlepšího MMA zápasníka. Jako greatest of all time. Tak nemůžu odpovědět. Nechceš říct, ne, jo? Ne. Nevybral bych si jedno jméno. Tak můžu říct tři. Když bych vzal, tak bych tam rozhodně zařadil Jirku Procházku, Carlose Vémolu, můžu bych říct v nižších váhovkách. Máme tady Davida Dvořáka, máme tady Patrika Kincla. Já nemůžu říct jednoho. Miloš Petrášek, věc to komu líbilo, ne. Michal Martínek, že se už obhájil, taky neuvěřitelně podceňovaný kluk, který teď tady myslím hrozně lidem zavřel pusu. Jako se zápasem s Viktorem Peštou a Viktor Pešta není žádný trouba, jo, to je jeden z nejzkušenějších zápasníků, kterého by do toho taky rád zařadil do toho seznamu. Ale už se tam nevešel. Ale jo, vešel. Prostě nejde říct jeden zápasník. Máme váhové kategorie, jo, máme tam, ty kluci jsou od 60. To bylo taky trošku politický rozhodnutí, co jsi tady udělal. Ale ono to nejde, fakt to nejde říct. Jako to prostě nejde. Já ještě bych spoustu lidí sem zapomněl, který tady považuji. Máme tady strašně šikovný zápasníků, kteří jsou excelentní a Machmuradov, že jo. To je... Tak teď... není úplně Čech, že jo. To není, ale... On se tak cítí a... No to je hezký, že se tak cítí, jo, to je dobře. A reprezentuje jak nás, tak Uzbekistán. Jeden z nejpokornějších kluků, který jsem tam teďko vídám, takže těch zápasníků máme strašně, strašně jakoby velký množství, který mají našlápnuto. A nebo už se to někam dostali, takže to nejde říct jako takhle. Fakt to zařadil bys se mezi ně taky? Moc rád bych se tam zařadil mezi ně taky. A přijde ten moment, kdy se tam zařadíš? To necháme, uvidíme. Děkuji ti moc za rozhovor. Tomáš Palička, Mirek Dušín českého MMA z Police Gymu. Z Reinhardt týmu. Díky.